Točíš to? Toč to. Jo, já jsem to natočil. Ježiši, No, má to natočený, ale. jo, no. Já jsem to natočil. A je to tam dobrý? Jo, je to rek. Ty vole, ty jsi že to máš, to je dobrý, to je super. Baterka. To tam vůbec nemá, vole. Počkej, kde seš? Ty jsi úplně někde v prdeli. Ne, netoč to. Stáhni to. No, toč to. Bacha, jo, hlavně slivý ho, je to citlivý jak kráva. Baterku už to píše, do prdele. To vidíš, ta baterka je citlivý. No něch zabíraj, najdi si ho tam a... Nemáš, že? Puši to. To je citlivý, vole. Já ho nemám. Kde je? Mám ho. Vole, to je citlivý jak kráva. To je magor. Rozej to, chlapče, neboj se. No, seš tam, kamaráde. To se neboj, ale seš tam.